Ahoj, malí vědci a malé vědkyně. Pokus s rukavicí a octem, jedlou sodou jste určitě už viděli. Klasika, krásný pokus, ale my jsme se s Lukášem rozhodli, že bychom mohli vyzkoušet něco trošičku víc extrémnějšího. A to nafouknout pytlik zhruba takovéto velikosti. My jsme to ještě nikdy neskoušeli, takže buďte tolerantní, uvidíme, jestli se nám to podaří. Tak, rukavici jsme nafukovali s takovou, takhle asi, ne s kumavkou, ale odměrkou. Teď budeme potřebovat něco trošku většího. Rozhlídněte se se mnou, jestli je tady něco, do čeho bychom to mohli nalít, a já myslím, že úplně nejlepší bude nádoba takovýchto rozměrů. Já poprosím Lukise, jestli by mohl pomoct. Já už běžím. Tímto pokusem. Luko, myslíš si, že mé 2 pytlíčky a litr octa bude stačit na to, abychom provedli pokus takovýchto rozměrů? Tvé 2 pytlíčky a 1 lahev octa se mi zdá nedostatečná. Co myslíte vy? To jsi mě trošku zklamal a trošku vyděsil ve stejné větě 2krát. Já jsem si přinesl radši záložní lahev a dokonce i záložní jedlou sodu. Aha. Bojíš se už teď? Já rozhodně. Já si radši nasadím rukavice a určitě i ochranné brýle. Jak znám Lukášovi pokusy, tak to nebude jen tak. Tak, Luky, klidně můžeš začít lít. Já se k tobě hnedka přidám. Přiměřeně. Přiměřeně. Tak. No to bude smradu jako v Cařihradu. Octu jsme použili tedy 2 litry. Do pytle, stejně tak, jako jsme dávali do rukavice. Nasypeme jedlou sodu. Já tu něco našel. Další ocet. Šok tam s ním. Lukáši, to mi děláš na schvál. No to si pij. Tak, abyste viděli, sypu sodu. Já se přidám. Vidím, že Lukáš je připravenější než já, takže poprosím Luky. Sypu sodu. Si dej. A přidám ti ještě tenhle ten skvělý, úžasný pytlíček. Jak jinak než jedlé sody. Tak, vydrž. Já si dám teda teď už i brýle. No to je radši tak. A možná bychom mohli trošičku víc vysvětlit ten pokus. Co myslíš? Než to tady dáme do kupy. Tak, tím, že smícháme jedlou sodu, což je zástupce zásad pro vás starší, co už jste chemii třeba měli, a kyselinu octovou, což je zástupce kyselin, tak tam dojde k neutralizaci. A výsledkem této neutralizace, jak už jsme říkali v minulém videu, je voda, oxid uhličitý, ten nás zajímá nejvíc, a octan sodný. Potřebujeme to utěsnit. Kubo, budeš lepit? Můžu. Tak, lépe já držím. Ježíš, lej mi. Věřím ti. Ještě chvilku. Tak. Zatím nevím, jestli vám můžeme doporučit tento pokus zkoušet doma. To všichni poznáme. Hlavně je, aby to dobře těsnilo. Tak, jak to vypadá tu doma? Já myslím, že už se chýlím ke konci. Pro jistotu ještě takhle. Nůžky nahradí zuby. Musíme si poradit. No tak. A pro jistotu všech jistot, jestli se to opravdu nafoukne tak, jak předpokládáme, že se to nafoukne, tak se může stát, že to jaksi mírně exploduje. Takže pro ty případy já si jenom odběhnu pro nůžky. Počítej mi 5 vteřin. 1, 2, 3, 4. Stihl jsem to před limitem. Je. Skvěle. Tak já myslím, že to nebudeme zdržovat. Vysypeme to všechno dovnitř, spustíme reakci a uvidíme, co se nám zadaří. Tak, Luky, klidně pouštěj. Tak je to na mě. Volala. Něco se děje. Něco se děje, spousta pěny všude, přátelé. Ale nafukujeme se úspěšně. Já myslím, že to krásně vidíte. Že tímto pokusem dokážeme nafouknout i pytel takovýchto rozměrů. Teď si tam strčit hlavu, tak se stane co? Tak se udusíme. Proč? Protože tam není žádný kyslík. Tak, on tam teda kyslík je, ale je v tom schovaný v tom oxidu uhličitým.
Toho oxidu už je tam totiž moc na to, aby jsme mohli takový slup píchat. Tak Luky, já myslím, že teď už nám se to nevypaří, ukážeš nám střeva. Moje. Pytle. Střeva pytle. Podíváme se, co je teda uvnitř. A vy vidíte, že nic, opravdu pouze pára. Respektive voda, ocet, octan sodný a oxid uhličitý. High five.